hvězdičky. Teď uvidíte, jak to ve skutečnosti bylo. Tak hvězdičky. Bylo to asi takhle. Normálně se takhle stříhávilo. A tenhle ten nástavec mi takhle vypad, jo. A já takhle jsem stačil udělat. A mně se zdálo, že to najednou tak hezky stříhá. No, a bylo to tam. Takže lidičky, takhle se to stalo. Tak doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste si nemysleli, že jsem to Milanovi udělala schválně. A těšte se na další video. Čau.